Jinde mi, pane, já zdravím u dalšího videa. Toto video bude na abnormálně hovácké úrovni, protože ho natáčím já. A mám tady dvě témata. První je, že vám chci příšerně poděkovat, to probereme až potom. A druhé je o tom, vážně, jak jsem teďka říkal, hodně mi videí, že budu natáčet něco s vánočním tématem. Tak to je to téma, to máte. Takže já myslím, že teďka můžu začít s tím prvním, co jsem chtěl probrat, a to je, že jsem chtěl příšerně poděkovat. Když jsem se koukal na videa svých ostatních kamarádů, kteří také natáčejí, no vůbec na celková videa, tak jsem zjistil, že prakticky každý natáčí děkuji na videa. No já v největšího hovadu ze všech game shit jsem nenatočil ještě ani jedno. Takže tady máte to první a já vám chci hrozně moc poděkovat za to, jak mě odbíráte, za to, jak mě sledujete, za to, jak mě lajkujete i dislajkujete, protože je to všechno velká podpora. I ty dislajky, každý si myslí, že dislajky jsou špatný, ale není to tak. Dislajky jsou k tomu, aby se člověk mohl zlepšit a nemyslel si o sobě, Bůh ví, jaký je skvělý YouTuber. Tak a teď k tomu druhému tématu. Jak všichni víme, blíží se Vánoce. Toto video natáčím 1.12. To znamená, že tady za 23 dnů máme Vánoce. Zdravíme Nejfejka. Takže za 23 dnů jsou tu Vánoce a já bych chtěl probrat, že o Vánocích by se k sobě každý měl chovat hezky. Takže jestli chodíte do školy, ať do práce, což nevím, jestli sleduje někdo vůbec dospělý, což je asi blbost. A to, ať chodíte do školy, do práce, nebo vás zavřeli do nějakého sanatoria, já vážně nevím, jaký mám publikum. Tak chovejte se k sobě hezky, protože ty vánoční časy se blíží a měl by se k sobě chovat hezky každý. Opravdu, Vánoce mají být svátky klidu, takže jestli je chcete nějak slavit, tak nespěchejte na to, netlačte na pilu, jejte pomalu, ale za to přesně. Malí děti si tyhle svátky opravdu užívají, protože dostávají dárky a mají to rádi. Já miluju Vánoce, ne tady jenom kvůli dárkům, ale kvůli tomu, že se vždycky sejde celá rodina a vůbec, že jsme v takovém rodinném kruhu. Mám taky rád Vánoce, jak to prostě, už ve vzduchu to cítíte, že jsou, jak se třeba zdobí stromeček, nebo jak s mámou můžu pít z těsto, dá těsto, jak z těsta s mámou můžu pít z perničky a všechno ostatní cukroví a vylamu z huby. Takže Vánoce jsou opravdu fajn a opravdu já už se na ně těším, doufám, že vy taky. A jestli ne, tak to jste vážně v prdeli, asi úplně somálský dětci, bře. Vánoce, to je tak krásná věc. To je hezčí jak normálně letní prázdniny. Tak jestli se vám toto video líbilo, tak mu dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak mu dejte dislike, pokud se vám líbilo ještě víc, tak mu dejte víc lajků, což nejde, tak mu dejte jenom ten jeden like a pokud se vám nelíbilo vůbec, tak se na ně vyserte, nedávejte tam nic a jděte do prdele. Já ty videa nenatáčím proto, aby se koukal každý a řekl, ježiš, to je největší hovado zde všech na ten kokot. Když se vám to video nelíbí, tak se nekoukejte. No, to je všechno asi tak, co jsem chtěl říct a jestli už nic nemám, tak nic nemám a čus.